Ahoj všichni, vítám vás u 19. části mého Let's Play na hru The Sims 3 roční období. Tak a začíná nám večírek, já si to pauznu, podívám se, kdo tady je. A dědeček Julian. Pak tady máme Debru. Pak tady máme babičku Brendu, tady přinesli už koberec s dárkama. On se takhle vygeneruje. Dáme ho sem, doprostřed. Takhle, protože oni se pak všichni takhle posedají a budou si to rozdávat. Tak, teď jsme jim to vzali. Co dělá Debra? A tady máme, už přinesli, co to je? Sýrový burger. Kali nesklamal. O, to on nějak přibral. To jsou ty Vánoce. Kali. Takový pupek. Co to máš? Fritovaná zmrzlina, no, je mi to úplně jasný. OK. Elizabeth je vzhůru. Bude zaplatit účty. Máme nějaký dárky od vás, tak to taky zčeknu. A už tady máme ufonku. A Jelena. To nemůže asi chybět. A viděla jsem Pipi. Ona se ho lekla, Kaliho. OK, pojďte dovnitř všichni. Kdo to je? To je Stephen? To je William Crook, to je brácha. Co se děje? Elizabeth chce mít něco s AJM? What the fuck? OK, Sandy French, Bofura je tady, Kate, co to má? Bože. Co pánky? Tak ona je krásná i tak, ale že by se mi to na ní zrovna nějak moc líbilo, to se říct nedá. No a zkusíme ten polibek pod melím. Ah! Už se to přehodila ten účet. Oni můžou procházet ty tudy, což je fajn. Hustý? Yeah, it's totally. Hustý? Ne, teď ne! V tom nejnapínavějším. Jesus. A mám tady jeden dárek. A Defi, tohle já ti posílám k RO a budeš na Skype. Děkuji, kytara mi přišla. Je to divný, mě to nějak nechodí, takže se i odhlásím. A můžeme kytaru prodat asi. I když mohli bychom jí dát. Je, můžu. Každopádně mu změníme barvu. To se šikne. Cool, cool. Co je? Ty to nejsou vůbec ty barvy, ve které je ta kytara. Možná, že bych jí dal celou dřevěnou. OK. Co je? What the fuck is your problem? Trvá to strašně dlouho všechno. Tak, tady máš dárek. K Vánocům. On jí políbí, pak se bude vyčůrat. Já to nakliknu a hnedka s kamerou půjdu zase k ním. Půjde se vysprchovat. A ty pojď dovnitř, pojď si vzít třeba, nevím, co spekla ty. Co se děje? Proč na něj tak koukáte? What the fuck? Hlavně, že... Teda ona má strašný úbor. A je nádherná. Všichni chci mít v rodině. Na co kouká mimozemšťanka? Já bych jim to nejradši... Na horory! Tak to teda ne. Tak. Ty se s ní pojď povídat. Ježišmar, já se jí bojím. Dobrou, pojď všichni. Už to se někdo zapnul. Jeďže se jde mlátit s mimozemšťankou. Ano, má divný hlas.
děláš? Poslouchat? What? Má hrozný hlad. Proč šáhám do ledničky, když si může vzít cokoliv tady odsud? Vezme si dort, koláček, či what the fuck, porubkovýho muffina. Hej, to bylo hustý, jak Paris tam dávala do té myčky. Bitka. Dej. Ona je stejně nesmrtelná. Jo. Oni mají mínus k sobě. Aby ho neunesla. Takhle to má asi být, všichni bossaj, či mě na telku. Pohodička. Co je, to je nějaká naštvaná. Lisbeth. Mají stejný účes? What the fuck? Ale naší to sluší nic. Totally. Tak, a už je to tady. Tohle to vypneme. A budou se rozdávat dárky. Cool. A je tady stejně málo místa, to nevadí. Strašně se mi líbí, jak se všichni sejdou. A Peri se to líbí, co dostala? Medvídka? Sníčka? Kde už má? Ježiši Maria. A ještě se z toho raduje. Kej se to taky líbilo pravděpodobně. Teď jde Stefan. Tak je nadšenej. Šachovou soupravu dostal? Wow. Kej něco vypráví. Teď jde Kali. Vy už se tam nepovídejte vzadu. Nebo on si chtěl povídat, aha. Pořád je to jeho známa. Tak. Potěšili jsme Wofuru. Tak kdo jde dál? Šup! William. William. Co tam dělá vzadu Debra? Všichni jdou pryč. Ne, ona odlítá. Elizabeth dostala něco pěknýho, nevím co. Nevím co. Co dostala Elizabeth? Byla to Elizabeth? Ne, to Elizabeth, já se pletu. Ona je tam, Elizabeth. Každopádně vidíte, že dárku ubývá. AJ je hvězda. Peris získala novou troubu. To jo, ty máš všechno taky dvakrát, holka. A všichni prchají, no tak si běžte. Doufám, že tady zůstane aspoň Kate. Další šachová souprava, no to snad ne. Ještě někdo něco dostane? Jo, malá ještě má, tyjo, takový dárku, co si nezasloužej. Kolo dostala, no fajn. To se hodí. Tyhle ty dva už tam hrdličkujou. Tak a je to. Je po všem. Elizabeth dostala lampu. Ticho! Já tu šachovou soupravu nechci, že ji prodáme.
za 900, lampa za 65, jo. Tohle to stejně budeme přestavovat, takže to prodám, tohle to nepotřebujeme. A vrátíme zpátky stůl na místo. Nesmí protínat jiné předměty. Teď tam už nic není. Tak, tohle to dáme sem. Možná, že bychom to pak všechno mohli nastrkat do ledničky. No je po Vánocích. Tohle prodáme, to křeslo. Jesus. Tak. OK. Tak. Perry se bude vysprchovat a půjde na záchod, půjde si lehnout. A je tady strašný nepořádek. Takže ho budeme nějakým způsobem uklidit. Fuj, tohle je taky nějaká blbá kvalita, ne? Kopíme tu myčku, to bych mohla udělat teď, abych na to pak nezapomněla, jakým zvykem. Tak, spotřebiče. Velké spotřebiče. Tam, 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 to jsou ledničky. Já si to radši asi vysortuju podle místností. Kuchyně, myčky. Tohle je za 800, pět prostředí za 400. Jsme měli nějakou asi tu nejlacenější. A asi bude stejně jako ten sporák, taková dušediva. Aby se to moc nerozlišovalo, tak máme novou myčku. Wow! A sněží, humelí. Tohle, uklid, to nepotřebujem. Oh, je tohle jste zkažený. Uklidit. Tohle nevím, jestli zkažený. Jep. Uklidit. Uklidit. A tohle jste taky normální kvalita. Takže by možná mohla něco podávat k obědu. Čili con carne bude podávat Elizabeth. Stephanie, kam šla? Kam šla? Ona odešla, Kate? Ne. Oh. To je škoda. Tak, ty by ses mohla jít večurat. A půjdeš sem zpátky, pojď se počkat na jídlo a můžeš se mezi tím bavit nějak s AJem, který taky bude čekat na jídlo, protože má hlad. Myslím si, že ta oslava se povedla. Tak, pojďte kluci. Klepy. Pochválit chytrost, protože je chytrej. Podělíme se s ním o tajemství. A koulovačku, že bychom dali. To by mohli dát potom. Mami. Tak co, ale zabere ti to? Wow. Vypadá to dobře. Mám hlad. Velmi dobrá kvalita, OK. Ty nemáš hlad, Elizabeth, ale potřebuješ jít do sprchy nutně. Co bys pak mohla dělat? Co bys pak mohla dělat? Počkáš, že se kluci najedí, bys se dívat na telku. No i když bychom možná mohli jít nakoupit nějaký ty knihy na vaření s recepty. Tady to není. Já to nikdy nemůžu najít. Tam. Tam. Totally. OK? Tak. Sní zbytky. Čili con carne a to samý si dá Stefan. Tak jaký k sobě mají vztah? Už je to lepší? Tak jako ke všem má takový divný vztah ten AJ. Je lehce divnej.
A... Elizabeth jde pryč. Oh, fuck me. Příliš ostré? Jesp. To samé se stane tobě, Stefne, určitě. Tohle dělá jídlo z chili. Strašně to vždycky vyděsí. Příliš ostré. On se propadnul pod sedačku. Takový bug. Hnusný. Tak, pojďte sem. Pojďte se koulovat ještě chvíli. Ty to uklidíš, nejsi nějaké moc hodnej. A já bych byla pro možná zítra poslat Stefna a na tu školu internátní. Teď jde o to na jakou. Asi se rozhodnu. Až... Co to je? To je moje. To se omlouvám, jsem si strčela do drátu. A rozhodnu se až podle toho, co uvidím, jaký tam jsou ty obory. Tak, dovednost, vaření, chceme recepty. Teď si myslím, že všechny modrý, že jo, má. Má? Tak koupíme všechny červený. Plácneme se přes kapsu. 3510! Taky jsme mohli vychytat, že jo, nějaký slevy. Tak, pojedeš sem. A vy dva se pojedete koulovat. Požádat o uklizení. Přiznám se, že se mi Kate líbí. Začít koulovačku. Polichocenej je, protože mu táta řekl, že je chytrej. Fes se lekla, kdo jde. Jdou spolu? Jip. Tak. Ty si můžeš vzít houbovou omeletu, já doufám, že nebude zkažená. Jdete nebo nejdete? Nejdou. Protože on je unavený. Tak se běž, AJ, vysprchovat a běž spát. Se podíváme, jestli zítra jde do práce. Za 16 hodin až, takže zítra ještě asi ne. A ty jsi taky unavený, tak běž taky chropnit. Tak. A my se podíváme mezi tím, co Stefan bude spát. Zapsat na internátní školu a teď střední škola zaměřená na přípravu shut the fuck up. Zaměřená na přípravu na univerzitu drahocená samolibost, škrobená pevnost, škola Le Fromage, škola míru a lásky anebo sportovní akademie driblovaná. Zapíšeme ho na uměleckou školu. Ona tam může jet i Paris? What the fuck? To nechcem. Ta by tam byla strašně dlouho. Jip. Tak, Stefan byl zapsán na uměleckou školu Le Fromage. Stefan bude docházet na předražené hodiny, kde se naučí sebevyjadřování a bude se zároveň připravovat na svoji uměleckou budoucnost. Ze školy si pro ně přijedou v pátek v 9 hodin dopoledne. To znamená, že se rozloučíme se Stefanem. Pak bude pár dní studovat a vrátí se na hře? Asi na hře, nebo v létě vlastně už možná. Ne, kdy nám končí zima. Za 3 dny, 3, takže se vrátí v létě. Na jaře, pardon. A bude vystudovaný, co bude fajn. Co jsem jí dala četovat s někým, oká, tak ať se četuje. A bude mi chybět, Stefan. Nefám, že stále nenajde nějakou jinou babu. A už zase sněží. Wow. Tak, zábava je lepší, si myslím. Zkusíme se naučit vajíčkový salát. Ona má jakou tu dovednost? 8, to je dobrý. Pak si půjde lehnout. A, pady se vzhůru. Tady někdo šel. Jsem slyšela někdo, že je na schodech. Je, my jsme tady novozranili tu kouli. To je malý, tady ještě nechám. A ten stromeček taky. Úplně to nechci. A zase tak odstraňovat všechno. Jedou děcka do školy.
Nevím. Možná jo. Tak. Prodáme jednoho medvídka. K čemu jí budou dva. Vezme si cukroví. Stejně se bude muset něčím dorazit, tak se značili já, když to jí nepřeju, holce. Tak se vezme houbovou omeletu. A co chce? Jít na zimní festival. Já bych taky docela byla pro, aby šla na zimní festival. Ať už budeš bez bráchy, budeš mi pokojíček sama pro sebe. A Stefan se podle mě už vrátí jako mladý dospělej. A nevím to teď jistě, už si to nepamatuju. Ale pak určitě bude potřeba pokoj sám pro sebe a možná, že to ještě vyřešíme, když on bude pryč. Jo, nespa. Tak, malá se nají. Cukrové opojení. Wow. Tak, můžeš to i uklidit. Vyneseme odpadky. Uklidíme sprchu. Ona nepotřebuje se vysprchovat, takže má nižší zábavu. Ten stůl sem chci dát už jakou dobu. Tohle mi vadí, jak je to nepřesně. Doufám, že se tam budou moc dostat. Hoka. A nemám moc peněz. Opět. To jsme koupili jenom myčku. Za co jsem to utratila? Já se podívám, co může dělat Paris. Hledat příšery může v iglu. Wow, tak to budeme zkusit. Jsem nevěděla, že jde. A zkusíme postavit ještě jednoho sněholáka. Náhodnýho zkusíme. Ono se tam svítí v tom iglu. That's weird. A ty, Stefne, by si mohl. Ty se najíš ještě jednou doma. Dej si to pálivý, to by to chutná určitě. A postavíš sněhuláka. Mohl by si s Paris. Tak, Paris jde hledat. Jo, jde hledat příšery. Doufám, že žádný nenajde. Oh. Co to bylo? Co se děje? Strašidla pod postelí. Ne, strašidla jsou naprosto skutečná, jsou pod postelí a Paris se bojí, že jich chtějí sežrat. Panika! Hledání příšer pod postelí. Ještě ta divná hudba. Fuj, Tybal! American Horror Story. Neboj se. Doufám, že z toho nikdo nevyleze, jakože mám hrůzu. Stop it! Čas na mazlení. Ah. Stefne, uklidni holku. Sestřičku malou, vyděšenou. Já jsem teda taky vyděšená, mě nikdo neuklidní. Fuj, to bylo hnusný. Příšery v iglu. Fuj, kdo je tam dal? Tak pojďte stavit. Já tam pes, ten je krásný. James jde domů. James je od Debry. Pes. Nedostatek rovného místa pro postavení sněhuláka. What the fuck? Tak vyhodíme iglu. Jestli to nepůjde. Nedostatek. Zkusíme dát pryč toho andílka. Toho sněhuláka jednoho dáme někde sem. Zdá se mi to divný, že to nejde. Tady mají spoustu místa. Tohle jste všechno ještě jejich. Takže zkusíme to tady. Ještě jednou. Jak to? What the fuck? Bullshit. Vyšší pomoct. No a najednou to jde, že jo. Trochu divný. AJ je vzhůru, půjde se najíst. Houbová omeleta, what the fuck. A
půjde dostavit ten záchod. I když bychom mohli možná vyměnit ten zvonek na cinkání, teda zkusíme to, on to zkusí. Po 156. Hotovo? Ten je stejný, jak to? A on lízal vločky sněhový, wow. OK. Stefan si dá sprchu předtím, než odjede. Použije toaletu. A půjde se dívat. A mohl by zavolat Kate. Kde je Kate? Kde je Kate? Tady první, oh shit. Musí se rozloučit, že jo? Ne, že to zase zvoráš. Tak. Takový sněhuláku. On to zase poto. Ono mu to prostě nejde. On to vždycky zkazí. Tak, malá půjde na záchod, i když on tam je brácha. Shit. Tak se podívat na televizi. On má tu dovednost na trojici, možná, že by to chtěla trošičku vyšší, aby mu to vyšlo. Za první mu to jde hrozně pomalu. A za druhý nevím, jestli to dělá dobře. Kvůli silnému sněžení byly dnes vyhlášeny sněžné prázdniny. Díky tomu je dnes škola zrušená. Hell yes! Podíváme se. Wow. To je paráda, ne? Mít ještě jeden den volna. Pojedeme na festival. Pojedeme na festival. Tak, pojď si dělat na telku. Ty se vystřídáš, půjdeš do koupelny. Za jak dlouho ty vyrosteš, děvče? Za 5 dní. Až. Elizabeth je na tom jak? Ta už bude vstávat. Mohla by něco podávat k snídani. Lívanečky. Pak se nají a pak bude skilovat třeba nějaký recepty, anebo spíš bych byla pro, aby si našla nový vyšetřovatelský případ. Jeďi do toho sice tluče, ale ty ono pro ně za chvilku přijede auto, do práce pojede. Tak to zvládni! To dá. No a má ten normálně ten, co jsme měli předtím. Shit! Je tam ten starý. Tak pak zkusíme, protože má 4 teď konc, tak pak zkusíme to cinkání. Tak a máme poštu nějakou. What the fuck. Tak, ty se pojď počkat na lívanečky. Je 9. Nope. Oh, AJ právě dostal poštou dárek od Simíka jménem Wofura. Na kartičce u něj stojí. Myslela jsem na tebe a říkala jsem si, že tohle by se ti mohlo líbit. Zavolej mi. Hezká kytka. Já se Wofury bojím. Že já jenom kam dáte, jí tady radši nechám, ani nebudu prodávat, protože ji hrozně bojím, tak... Se všemi se loučím, jedu na internátní školu, umělecká škola La Fromage, a nezapomeňte mi volat, až budu pryč, pořád jsem vaše dítě, i když jsem pryč. S Bohem. Už jede. Bye bye.
Elizabeth si jde vzít, vezme si i Paris. Šupneme to do ledničky. Upsí, zaskočilo mi. A už je pryč, už je zašedivělej. Teď se vrátí až prostě za těch x dní. Ale nebude to trvat, doufám, dlouho. A já si myslím, že by jsem mohla ukončit tu část, takže se mějte úžasně, skvěle krásně, hrajte The Sims a opatrujte se. Ahoj!